Čau lidi, dneska jdu natáčet Minecraft, je to první video s mým vlastním hlasem. No, hraju to na mobilu, a to neřešte, snad to bude dobrý. Tak jdeme na to. Docela dobrý je, když jsem se spavnul tady v týmu. Takže jdeme. No, jdem si natěžit nějaké to dřevo. No, tak a jdem. No, tady. Hele, pondy. Melony. Jakože budu tady kopat ještě půl hodiny, nebo jak, jako? Jestli vidíte to modré kolečko, tak toho si nevšimněte. To je jenom jakoby náznam těží. Kde byly ty melony? Napadne. Tady melony jsou, to je hodně štěstí. Jo, ale nevím, jestli budu dělat takhle denně videa. No. Ano, 26 melonů. Tady je pod stolem melon, OK. Co to bylo za zvuk? OK, jdeme na. Musím otřešit další nějaký toho. Dřevíčka, to je všechno? No, není. Je. Když snad se mě nebude všímat. Ne, další. Nech mě bude. Nebudu dál. Takže. To je druhá. Prasátku. Musím trfovat, ale nejde to, protože jak je to na mobilu. Kdybych to měl na počítači, tak je to lepší, ale prostě nemůžu na počítači. Jdeme. Neběž. A papoušek. Dobře, tak si uděláme. Dáme si nějaké to dřevíčko. Crafting. Tak. Crafting table. Jo.
za chvilku. Dobré, takže si dáme nějaké ty nástroje. Dáme si nějaké styky. Ne styky bomby, ale styky. Dáme si meč. Jestli slyšíte nějaký zvuky, tak to neřešte, jo. Dáme si meč, no takhle. Odběrné lidi, ale prostě, kam jsem mu dal to tyčky. Tak, ještě si udělám tady takhle sem, dám si tohle, takhle, tak, tohle si samozřejmě vezmu. A v dnešním díle, nebo v nějakém, asi v druhém nebo dnešním díle si postavíme dům. Já jsem více domů. A to mě nezajímá. Bambusy si vemu. Nebo jeskyně. Okay. O tohle si vysazím bambus, abych potom viděl. Ať jsem to si položil. A nemůžu si ochočit ty pandy. Když mám tam ty bambusy. Co chceš? Tě nakrmím. O ne, začíná být moc. Tak to vidím takhle, že asi si půjdu takhle sem. Dám si ještě nějaké tyhle věci. Dám si takový příbytek. Tady. Musím si vzít tohle jakoby sem a tohle z toho kravčáku.